Čauko, dneska vás zdravím u dalšího tréninkového videa, tentokrát zaměřeného podle hobíka na drezuru. Jinak to je naš Jurda, ale je to primárně drezurák. Co se dneska dozvíte v drezuře? Budeme probírat primárně další základní chod a to je klus. Určitě už jste slyšeli pojem pracovní klus, prodloužený klus, střední klus a možná v tom máte tak trošku jako bugr, takže vám to dneska všechno vysvětlíme, dneska vám to všechno ukážeme, abyste věděli, jaký je mezi tím rozdíl, abyste potom v drezuře získali co nejlepší hodnocení a samozřejmě co nejlepší umístění. Tak pojďme na to. Než se pustíme do jednotlivých druhů, pojďme si vysvětlit, co je vlastně klus. Klus v hobbyhorsingu připomíná lidský běh. Důležité je, aby mezi jednotlivými kroky docházelo k takzvanému znosu. To znamená, že v určitém okamžiku není ani jedna noha na zemi. Zásadní je především pravidelnost pohybu, rytmus, pružnost kroku a celkový dojem z předvedení. Klus by měl působit uvolněně, aktivně a plynule. V drezuře se setkáme se 3 základními druhy klusu: pracovním, středním a prodlouženým. Mezi nimi musí být vždy jasně viditelný rozdíl. Začněme pracovním klusem. Při pracovním klusu držíme hobbyhorse velmi vysoko. Hlava koně směřuje spíše svisle než vodorovně a jezdec udržuje stálý kontakt na otěžích. Pohyb je energetický, ale kroky jsou kratší a pomalejší než u ostatních druhů klusu. Velmi důležité je výrazné zvedání kolen. Právě vysoká akce kolen pomáhá vytvořit dojem shromáždění. Častou chybou je přílišná rychlost. Pracovní klus by měl vždy zůstat kontrolovaný a kompaktní. Dalším druhem je střední klus. Ten představuje přechod mezi pracovním a prodlouženým klusem. Tempo je zde svižnější než u pracovního klusu, ale délka kroku se výrazně nemění, tak, aby stále působil plynule. Hlava hobbyhorse je nesena níže než v pracovním klusu, ale stále není ve vodorovné poloze. Kroky by měly být pravidelné a stejně dlouhé. Posledním druhem je prodloužený klus. Zde je hlavním cílem prodloužit délku kroku. Není nutné výrazně zvyšovat rychlost. Místo toho se soustřeďte na delší a prostornější pohyb vpřed. Kolena se zvedají ještě výše než u středního klusu a hlava hobbyhorse se nachází nejníže ze všech 3 druhů klusu, téměř ve vodorovné poloze.